Němci vraždí nejlepší z nejlepších. I tento stav je znamením války, tedy nenaříkat, neplakat, ale dělat. Je třeba, abychom ukázali, že bracíme ránu za ránu. Tato slova pronesl v říjnu 1941 v Londýně na československém exilovém ministerstvu národní obrany šéf vojenské rozvědky, plukovník generálního štábu František Moravec. Tak začala nejznámější vojenská operace československé exilové vlády a domácího odboje proti nacistickému Německu. Atentát na zastupujícího říšského protektora Heydricha. Němečtí civilisté a funkcionáři německého správního aparátu pro svoji kratochvíli se chodili na ty popravy dívat, dokonce také ženy. Na každou oběť se střílelo třemi výstřely a velící důstojník ještě každé oběti prostřeloval hlavu. Je tu podcast, aby bylo jasno, věnovaný atentátu na říšského protektora Reinharda Heydricha z roku 1942. Detailně, fakticky, na základě dochovaných dokumentů a osobních rozhovorů. Historií roku 1942 nás provází odborník archivu hlavního města Prahy, autor pětisvazkové edice německojazyčných dokumentů k Heydrichiádě, archivář Vojtěch Šustek. Doktor Šustek je členem Rady ústavu pro studium totalitních režimů a nositelem státního vyznamenání za zásluhy o stát v oblasti kultury. Dobrý den. Dobrý den. V minulém díle jsme hovořili o tom, co dělala takzvaná zvláštní komise pro objasnění atentátu, jak se žilo za staného práva a jak fungovaly takzvané stané soudy, kolik Čechů v souvislosti s atentátem na Heydricha Němci zavraždili a z jakých důvodů udávali někteří Němci své české sousedy. A o čem bude osmý díl? Co se dělo s člověkem, který odešel od staného soudu s trestem smrti? Jak probíhaly popravy v Praze Kobylisích a jak v Brně? A jak se čeští vlastenci na popravišti chovali? Od mikrofonu vás zdraví Jana Bobošíková ze zákulisí Hana Lipovská. Co se dělo s člověkem, který odešel s trestem smrti od staného soudu? Podle mých dosavadních výzkumů vlastně ti lidé určení k popravě nevěděli, že jakýsi staný soud odsoudil k smrti. To nebylo v jejich přítomnosti. To bylo administrativní rozhodnutí, vlastně, které už učinila služebna, venkovní služebna gestapa, pokud nebyl zatčen v Praze nebo v Brně. Tím, že ho napsali toho zatčeného Čecha do návrhu k předvedení stanému soudu. Takže ti lidé k tomu stanému soudu, takzvanému soudu, reálně ani nechodili. Už vlastně o jejich rozsudku bylo rozhodnuto předem. A tady ty rozsudky podle takzvaných staných soudů se mohly vykonávat dvojím způsobem. Buď zastřelením, anebo oběšením. Při těch popravách byla jaksi rozdílná praxe pro území Čech a pro území Moravy. Zatímco na území Čech ty venkovní úřadovny komunikovaly s tím takzvaným staným soudem, což vedl moravský Němec Vytiska, kriminální rada Vytiska, tak komunikovali dálnopisem a popravu člověka odsouzeného staným soudem prováděla místně příslušná služebna ve svém nejbližším okolí. Například Klatovská úřadovna ty popravy vykonávala v Lubech u Klatov, Plzeňská úřadovna gestapa v Plzni Lobzích a později ve Vejprnicích u Plzně, protože v té Plzni Lobzích tak tam bylo příliš mnoho diváků nežádoucích. Pardubická a Královéhradecká a Kolínská úřadovna gestapa prováděla popravy na střelnici v Pardubicích zámečku. Pražská úřadovna, ale i Kladenská úřadovna gestapa s výjimkou té jedné popravy v Krnči u Kladna popravovala zastřelením v Praze Kobylisích. Táborské gestapo popravovalo v Táboře. Tam také vozili oběti z Písku a z Českých Budějovic. A moravské gestapo, hlavní úřad, staný soud při hlavní úřadovně státní policie v Brno, tak to mělo jediné popraviště, kam sváželi oběti z celé Moravy. A to jediné popraviště bylo pod sgrafitem svatého Václava v Brně v Kounicových kolejích. Jaksi existoval takový předpis, jak se ty popravy mají provádět a tento předpis se
ne vždycky s patřičnou důsledností zachovávala německá ochranná policie, která byla součástí té německé pořádkové policie, a právě tato pořádková policie na území Čech tyto popravy vykonávala. Vlastně ta poprava měla proběhnout tak, že Češi odsouzení k smrti měli už vlastně vědět od staného soudu, že jsou odsouzení k smrti a že budou popraveni. Já podle mých poznatků se domnívám, že to ti Češi vždycky spíš uhodli, než že by jim to řekli, protože oni se snažili, že Němci je držet ty oběti v takové klamavé naději, protože když člověk má pocit, že ještě nějaká naděje, tak mu to může oslabovat vůli ke vzdoru. Takže tady ty oběti těch poprav, tak ti byli přiváženi spoutáni na popraviště. Docela dobře se mě to podařilo zdokumentovat u poprav Praze Kobylisích a u poprav v Klatovech a u poprav v Brně. Takže já uvedu na příkladu Kobylisské střelnice, jak probíhaly popravy v Praze Kobylisích. Naprostá většina těch lidí určených k popravě byla vězněna na pankrácké věznici, případně v malé pevnosti Terezín. Vždycky ke 13. hodině přinesl z hlavní úřadovny gestapa zvláštní kurýr, to víme z výpovědi německého dozorce Rudolfa Sikory, byla donesena obálka, zapečetěná obálka, ta byla předložena veliteli věznice Paulu Sopovi. Paul Sopa tu obálku otevřel, tam byl seznam mužů a žen, kteří jsou pro ten den určení k popravě. Ten pověřil svoje podřízené ze svého sekretariátu, aby postupně ty vězně vyváděl z kobek, už spoutané, a vyváděli je ven na dvůr. Tam přijel nákladní automobil, ovšem ten nákladní automobil nebyl, jak jsem si původně myslel, jaksi obsluhován německou ochranou policií, nebož vězeňskou správou pankrácké služby gestapa, to znamená Rudolf Sikora, Paul Sopa, ten se vždycky každého transportu zúčastnil, a pak teda řada dalších dozorců, ti naložili do nákladňáku krytého plachtou tyto spoutané oběti, přivezli je na střelnici v Kobylisích, tam je samozřejmě museli vystoupit z auta tady ty oběti, a teď už se tam další činností už chopila ochranná policie. Ta ochranná policie ty Čechy určené k popravě odvedla do takové dřevěné budovy, která stála u vjezd do střelnice. A tam je držela v místnosti, kde byly na zemi už naskládané na sobě rakve, do kterých pak ti lidé měli být ukládáni. No a potom tam prostě vždycky stál minimálně trojnásobný počet příslušníků německé ochranné policie. Tady ta německá ochranná policie, která se mimo jiný tedy skládala převážně z Rakušanů a z českomoravských Němců, tak ta německá ochranná policie měla jeden oddíl, takzvaný střelecký oddíl, jeden takzvaný uzavírací komando, to byli ti, kteří hlídali okolí popraviště, kdyby se třeba ti odsouzenci stavěli na odpor nebo by se pokoušeli utéct. A pak bylo takzvané pracovní komando, které ty zastřelené pak odvlékalo z popraviště a nakládalo je do rakví. A právě to pracovní komando potom odváželo do Prahy, do Strašinic, ta mrtvá těla, kde byla pod policejním dohledem spalována. Bohužel svědectví nějakého důvěryhodného člověka o tom, jak probíhaly popravy v Kobylisích, bohužel nemám. Mám teda výpovědi řady těch Němců a Rakušanů, kteří se tady těchto vražd dopouštěli, ale ono vždycky je velice ošidné, když má vrah vydávat svědectví o své vlastní oběti. Já jsem tedy pracoval s výpověďmi Rakušanů, kteří o sobě tvrdili a možná, že opravdu ani nebyli ve střeleckém komandu. Ty výpovědi některých popisují ty popravy tak, že oběť byla spoutána, byla předvedena před val střelnice
a spoutaná a že jí velící důstojník německé ochranné policie této oběti namaloval křídou na prsa kříž a pak minimálně třemi střelci byl ten člověk zastřelen. Jiní tady ti svědkové a současně pachatelé těch vražd mluvili o tom, že ty oběti, ti českoslovenští občané, že byli připoutáváni ke kůlům, třeba důstojník ochranné policie Puttkamer, tak ten ve svých memoárech napsal, že sice neviděl přímo popravy, ale že byl tam cvičit na střelnici z pistole a že tam bylo 6 kůlů a že u těch kůlů, že byli přivazováni českoslovenští občané, které pak Němci stříleli. Vlastně podle předpisů, které třeba v Praze si Němci asi brali dost ledabile, tak každá z těch obětí měla být spoutána, přivázána ke kůlu a měly být zavázány oči. Ale to zavazování očí to nebylo s ohledem na tu oběť, ale aby to nepůsobilo psychicky špatně na ty vykonavatele těch poprav. Ale o tom zavazování očí na rozdíl od těch jiných popravišť se v těch výpovědích pachatelů jaksi nemluví. Za to se tam člověk dozví, že němečtí civilisté a funkcionáři německého správního aparátu pro svoji kratochvíli se chodili na ty popravy dívat, dokonce také ženy. No a tady takové to lékařské ohledání dělal štábní lékař německé ochranné policie Vídeňan Fritz Stettner. No a ten tady popisoval, že poté, a zhoduje se to tady i s výpověďmi dalších, teda buď pachatelů, anebo diváků z řad Rakušanů a Němců, kteří se těch vražd zúčastňovali, že na každou oběť se střílelo s třemi výstřely a velící důstojník ještě každé oběti prostřeloval hlavu. Poté, jak vypověděl jeden z Rakušanů, který uměl česky a který byl narozený u nás, Jan Enders, tak ten byl například i svědkem popravy generála Aloise Eliáše, který byl zastřelen a to bylo taky, jak si on tam píše, že v den, kdy byl zastřelen Alois Eliáš, já jsem hlášení o jeho vykonané popravě nenašel, ale on byl zastřelen 19. června na naléhání sudeckých Němců z říšské župy Sudety. Tak on byl zastřelen 19. června, tak zatímco ostatní oběti byly stříleny řadovými příslušníky německé ochranné policie a zacházelo se s nimi teda tak velmi ledabile, tak jak si to bylo nějaké takové to snobství Němců, že Aloise Eliáše střílelo 5 podůstojníků německé ochranné policie, předváděli ho na popravišti 2 vrchní strážmistři a elita pražského gestapa se přijela podívat na jeho smrt. Tak tedy probíhaly popravy v rámci druhého stanného práva v českých zemích. To znamená, že ti lidé byli zastřeleni, známe způsob toho zabití z hlediska jejich vrahů, nikoli samozřejmě z hlediska obětí, následně byli spáleni. Ano, ta těla byla spálena v krematoriích. Tady ty popravy československých vlastenců jaksi ne vždycky probíhali hladce, i když německá ochranná policie vždycky měla početnou převahu, ale staly se dokonce takové případy, kdy se oběti z popraviště na chvíli podařilo uprchnout. Bohužel jenom na chvíli. Bylo to začátkem července, kdy Němci v Plzni Klatovech vlekli na popraviště rodinu Viktorovů z Věšína. Tí manželé Viktorovi a jejich 15-letý syn a 18-letá dcerka ukrývali jednoho z parašutistů vyslaných z Velké Británie. Bohužel to bylo prozrazeno, takže takzvaný staný soud
dálnopisem rozhodl o tom, že celá rodina bude postřílena. A oni tedy, když předváděli rodinu Viktorovu a pak ještě i další rodiny určené k zastřelení spolupracovníky parašutistů, tak prostě když vyvedli ty oběti z automobilu, tak 19-letá Marie Viktorová jim normálně utekla a rozběhla se do lesa a tam jí dostihl sudetský Němec Kvapil, to byl taky náš drahý krajan z takzvaných Sudet, a Rakušan Pfaff, tak poté, co jí honili, tak pak jí vlastně ještě předtím, než postřílili jí rodinu, tak jí chytli a zavraždili výstřelem z pistole. Zastavme se ještě u poprav československých vlastenců. Existují nějaká svědectví, jak se lidé těsně před smrtí chovali? O chování československých vlastenců vlečených Němci na popraviště na území Čech, tak existuje několik málo svědectví bezúhonných osob, to znamená lidí, kteří byli na popravišti přítomní a sami se těchto vražd nedopouštěli. Byli to například čeští zaměstnanci krematoria v Pardubicích, a z Pardubic existuje také svědectví jednoho příslušníka německé ochranné policie, který nejenom, že se sám těchto vražd nedopouštěl, ale dokonce je doloženo, že spolupracoval s českým odbojem. Ty vydal ve svých nepublikovaných memoárech dosti podrobné svědectví o tom, jak vraždy československých občanů na popravišti v Pardubicích probíhaly. A právě ten Werner Helfen, tady tento svědek, mi psal, že českoslovenští vlastenci se chovali při těch popravách daleko statečněji, než vůbec se v dobových dokumentech uvádí. A napsal mi svoje svědectví a já bych jako příklad rád uvedl Helfenovu vzpomínku na jednu českou učitelku. Já se domnívám, že to byla Anna Kocmánková, která patřila mezi ty stovky zavražděných. Poslední obětí byla žena ve vysokém stupni těhotenství. Byla jedinou obětí, která se bránila zavázání očí. Jejím posledním výkřikem, se kterým se odebrala na věčnost, bylo její vyznání věčnosti Československé republice. Pane doktore, vy jste popsal, jak probíhaly popravy na území Čech, ale pokud vím, tak na území Moravy byly popravy na základě staných soudů prováděny odlišně. Jak to tedy bylo? Tak zatímco gestapo na území Čech mělo několikero popravišť během druhého staného práva, tak pro Moravu existovalo v době Heydrichiády jediné popraviště. Bylo to nádvoří brněnských Kounicových kolejí, kde pod sgrafitem svatého Václava byla popravní střelnice a z boku tohoto sgrafita svatého Václava s nápisem Nedej zahynouti nám, ni budoucím, stály tři šibenice. Na Moravě, na rozdíl od území Čech, gestapo uplatňovalo jako způsob provedení popravy nikoliv jen zastřelení, ale také oběšení. A to oběšení se týkalo takzvaných neárijců, to znamená Čechů židovského původu, židovského vyznání. Tady ta praxe poprav v Kounicových kolejích, tak ta je lépe zaznamenaná mimo jiné také díky tomu, že existuje řada svědectví někdejších českých vězňů Kounicových kolejí, takže už tedy nejsme odkázáni pouze na svědectví samotných pachatelů. Existují také výpovědi zaměstnanců brněnského krematoria, kteří museli přímo z popraviště odvážet těla obětí do krematoria
v Brně na ústředním hřbitově a tam je spalovat, případně zahrabávat. Tady v Brně tak každý ze zatčených československých občanů, který byl určen takzvanému stanému soudu, tak byl vězněn buď ve věznici pod Kaštany, anebo v Kounicových kolejích. Poprava se odehrávala stejně jako na území Čech, tak i v Brně v den, kdy ten takzvaný stanný soud v nepřítomnosti odsouzeného vynesl rozsudek smrti. Tady ti českoslovenští občané určení k popravě byli zhromažďováni v celách, v nádvoří Kounicových kolejích, takže se vlastně z okna přímo mohli dívat na místo, kde se popravy prováděly. Tady ta popravní střelnice pod grafitem svatého Václava, tak ta spočívala v tom, že tam byly do země zaražené kůly, ty kůly byly pokryté deskami a za těmi kůly byla navršena zemina nebo písek nebo nějaká hmota, prostě proto, aby když Němci tu oběť zastřelí, tak aby jim nehrozilo zranění z odražené kůlky. Tady ti českoslovenští občané byli popravováni tak, že už tady někdy tam byli zhromažďováni už od 13. hodiny. Popravy v Brně probíhaly zpravidla, začínaly v 19 hodin. Ty popravy tam vykonával strážní prapor Waffen-SS Böhmen-Mähren. Tam u toho strážního praporu sloužilo velmi mnoho Němců z Čech a z Moravy, ale také takzvaní Volksdeutsche, to znamená Němci z Jugoslávie a z Rumunska. A velitelem tady toho praporu byl důstojník SS z Mnichova. Ta popravní střelnice a ten lapačkulek tak měl takové přesky nebo takové úchyty, kde každou z těch obětí do těch úchytů připoutali, takže ten člověk tam visel, jako kdyby byl ukřižovaný na zvednutých pažích, takže tak v podstatě spíš visel. A z toho, co vypověděli zaměstnanci krematoria a nebo vězni, kteří popravám byli nuceni přihlížet, tak ty oběti byly střílený dozad. Němci měli pro odklízení mrtvých těl zavražděných vlastenců, tak měli takové komando z židovských vězňů, takže poté, co byla vypálena do zavěšené oběti salva, tak přistoupil lékař, buď to byl Rakušan Fritz Pilný, předválečný absolvent studia lékařství v Praze, anebo to byl německý lékař z Bavorska Walter Markvor. Tady ti lékaři měli konstatovat smrt oběti a v případě, že oběť jevila známky života, že měli nařídit dobíjecí výstřel, ale tady ti dva lékaři šli ve své iniciativě tak daleko, že s radostí a s velkou chutí si ještě do těch obětí zastříleli. Takže dost často ne, nikoliv jen příslušníci Waffen-SS, ale přímo tady Rakušan, který prožil dětství v Brně, Fritz Pilný, a nebo Walter Markvort, tak sami dostřelovali ty oběti. Poté, co oběť tedy byla spolehlivě mrtvá, tak židovští vězni museli z těch hřemínků tu oběť odepnout a měli na kozách přinesenou, na řemeslnických kozách měli přinesenou rakev, takže oni vlastně toho zavěšeného mrtvého člověka tak překulili z toho zavěšení rovnou na ty kozy, kde měli uloženou rakev. Ty rakve se odnášely stranou a tak to si chodila jedna oběť za druhou. Tady správně měli tyto oběti podle takzvaného stanného soudu si vyslechnout rozsudek a tak dále. Měla by taková ceremonie určitá. Tady tu ceremonii gestapo omezilo na to, že velitel strážního praporu SS Böhmen-Mähren kontroloval spolu ještě s úředníkem gestapa jmenný seznam obětí. Tady ti Češi, kteří čekali, až tady na ně přijde řada, tak těm popravám museli přihlížet a jak vypověděli po válce zaměstnanci brněnského krematoria, kteří těm
vraždám přihlíželi, tak Češi čekající na popravu často zpívali českou národní hymnu anebo se modlili. Další způsob popravy bylo oběšení. Tady ty popravy oběšením těch takzvaných neárijců, to znamená lidí židovského původu mužů, ženy židovského původu ku podivu střílali, tak tu popravu museli provést židovští vězni. Jeden brněnský Němec, který ty popravy vykonával, Rudolf Haupt, tak ten po válce mluvil o tom, že zažil případ, kdy Němci nařídili Židům, aby se sebe pověsili navzájem, nebo že viděl, jak jeden z těch věšených, jak vlastně se znal s tím, který ho měl oběsit. A říkal mu, ty mě přece nemůžeš oběsit, a on mu na to odpověděl, no já musím. Takže ještě Němci vlastně nutili ty židovské vězně ještě do takových hrůz. Nevím o tom, že by někdo z nich přežil válku, takže to už jsou jenom takové vlastně z druhé ruky, že o žádné výpovědi těchto lidí nevím. Poté, co tedy ti českoslovenští občané byli zastřeleni nebo oběšeni, byli ukládáni do rakví, tak brněnská pohřební služba je odvážela do krematoria. Oni tam po válce vypovídali o tom, jak z těch rakví tekla krev, jakolikrát byly ruce obětí přitlučené víkem rakve. No a vlastně ten nával těch mrtvých těl býval tak velký, že už to ti zaměstnanci pohřební služby, kde pracovali jak Češi, tak ale i Němci, brněnští, tak už to nestíhali, takže dokonce v 60. letech jeden z hrobníků brněnských vypověděl, že dokonce byly těla některých těch popravených zahrabávána do hromadných šachet. A postupně ta těla byla spalována a popel ukládán na místo, které dodnes není známo, a je smutné, když Sbor národní bezpečnosti v 60. letech ty popravy v Brně vyšetřoval a dotazoval se ještě tehdejších žijících zaměstnanců brněnské pohřební služby, tak se nikdo nezeptal, kam se ten popel těch obětí sypal. Ale je jisté, že to muselo být někde do nějaké šachty na ústředním hřbitově v Brně. Končí 8. část podcastu s archivářem doktorem Šustkem, autorem 5. svazkové edice německojazyčních dokumentů k Heydrichiádě. Příště budeme hovořit o tom, jak vypadaly základní linie německé propagandy v protektorátu Čechy a Morava po atentátu na Heydricha, co obsahoval projev Emanuela Moravce a o čem v rozhlase hovořil Emil Hácha. A také o tom, proč se Němci během genocidy zároveň snažili slovně podbízet českým dělníkům. Naschledanou.